Tak bylo vlastně už jasný, že v tom chci dál nějak pokračovat. Jo. A co vás na tom nejvíc baví? Asi ta botanika, kytky a zoologie zvířat. Ano. Co si myslíte, že budete dělat, až vystudujete? No, já bych chtěla jít určitě někam dál a asi ta zemědělská univerzita v Praze. A potom, po absolvování? No, mě by bavilo dělat průvodkyni v Národním parku. Co můžeme udělat pro záchranu ptačích druhů? Já myslím, že v prvé řadě je to uvědomění se vůbec, co vlastně naše společnost potřebuje, zda chceme dojít k určitému blahobytu na úkor zničení té krajiny a diverzity. A určitě všichni můžeme udělat to, že svým osobním přístupem, výchovou dětí a postupem ve svých profesních zařazeních, především teda při plánování krajiny, to znamená při územních plánování, dokumentaci, při plánování vůbec dalšího rozvoje je třeba nechat tu krajinu z části ptákům a zachovat vlastně tu celistvost a pestrost. Protože ty ptáci jsou ukazatelem toho, jak my se ke krajině chováme a jaká bude naše budoucnost. Pokud zmizí ptáci z krajiny, tak časem zmizí asi člověk. Co je to zimoviště ptáků a proč je pro ně důležité? Tak zimoviště je shromaždiště ptáků, protože ptáci přišli na to, že víc očí a víc hlav víc vidí, proto zimu tráví v různých společenstvích a je to vlastně místo, kde přečkávají to mrazivé a nepříjemné počasí. A jaké druhy ptáků tady přezimovávají? Tak zimuje vlastně na našem území velká skupina vodních ptáků, mohou to být labutě, divoké kachny a ve své podstatě jsou to ptáci, kteří přitahují ze severu k nám, protože pro ně tady ta zima je podstatně mírnější, ale můžou to být třeba i pěvci, jako jsou číškové, pěnice, jíkavec a částečně, když jsou potom velké mrazy a hodně sněhu, tak jsou to samozřejmě i dravci. Jaké překážky musí ptáci v zimě překonávat? Tak většina těch druhů je vybavená na to, aby mu přežila bez jakýchkoliv vážnějších problémů. Nicméně samozřejmě důležité pro ně je získávání potravy a jakýsi přirozený klid, protože ten dneska v přírodě není a čím více jsou ty zvířata rušení, tím více energie musí vynaložit k tomu, aby samozřejmě tu zimu bez problémů přežili. A můžeme jim nějakým způsobem v této době pomoci? Tak samozřejmě, že lze ptáky nějakým způsobem přikrmovat, ať jsou to ptáci drobní nebo ptáci vodní, ale vždycky by to mělo probíhat s rozumem, neboť příroda není hloupá a znovu opakuju, že všechny ty druhy u nás žijících ptáků a zimujících si se zimou velmi hravě poradí a nemají zase až tak velké problémy, jak bychom si mohli myslet. No to je teda zima, co? Pejsci v útulku v Podlišťanech se vůbec nemají špatně, no ale teplo domova ničím nenahradíš. No co si budeme povídat. Asi 5letý kříženec německého ovčáka se jmenuje Leo. Je to pejsek se skvělou povahou. Vyhledává společnost lidí, ale je tak hodný, že ho nelze doporučit na hlídání. A máme tady krásný štěňátka. No Fenečka přišla do útulku březí a povila 5 štěňátek. Ale je to taky výborný hlídač. Takže by se hodil k domečku se zahrádkou, ale pozor, 3 už se podařilo udat, i tu maminku. A tak tady byli 2 kluci, budou středního vzrůstu, no ale podívejte se, není to krásný. Jeden je černoučkej a druhý bíloučkej. Tedy je asi 3letý kříženec Beagla anebo jiného loveckého plemene. Lidi má rád, je k ním hodnej, no ale přátelé kočičky, no to vůbec ne. A když občas poslechne, no tak samozřejmě, že ho za to musíte pochválit, no protože je to Beagle. Rex je 7měsíční štěňátko, je to kříženec německého ovčáka. No samozřejmě, že ještě hravej, když se na to podívejte, je to milej pejsek. No ale chtělo by to někoho, kdo by se ujízdal, paníčku nebo páníka, a věnovali mu více pozornosti, než se mu může dostat tady v útulku. 3letá kříženka se jmenuje Jessinka, vidíte, jak se to rýmuje. Je to krásný pejsek, přátelé, ale asi měla špatné zkušenosti s lidmi, protože když někomu přijde a nezná ho, tak je velice bázlivá. Ale pozor, když zjistí, že jí nikdo nechce ublížit, je až oddaně mile přítulná. A je tady Barnabáš, 5letý kříženeček, no to je fantastický jméno, milí diváci, ale je to taky výborný hlídač. Takže by se hodil k domečku se zahrádkou,
Ale pozor, ke známým je milý a přítulný, ale každýho cizího nahlásí. Lucinka je asi 3letá fenečka labradorského retrievera. Je to krásně zbarvený pejsánek, to vidíte, celá je čokoládová. No ale všichni čekali tady v útulku, že se ozve bývalý majitel. Ale to se nestalo. Tak doufáme, že se ozve nový. Je to 5letý kříženec kolie a je velice smutný. A já vám řeknu proč. Protože museli do útulku vzhledem alergii u malého dítěte. Celá rodina to oplakala, protože vyrůstal v láskyplném prostředí a je velice dobře vychovaný. Takže byl bych rád, kdyby se našla taková rodina, která by ho přivítala s otevřenou náručí. Můžete-li pomozte? Pejsci čekají na adrese. Útulek pro opuštěná zvířata, Podlíšťany u Slatiňan, číslo 17. Telefonní číslo je 723 901 915. A kdo chce, může si poznamenat také útulkové číslo účtu. Zde je 19 523 970 02 47 / 0100. Za jakoukoliv pomoc zvířatům v nesnázích moc děkujeme. A nezapomeňte, že náš pořad můžete sledovat i na internetových stránkách České televize. 14 minut je pryč, takže příští týden vás Marta s Kačkou seznámí s jednou kočičí kauzou. A teď už mějte se hezky a příště zase nashledanou.